One Piece 811 unikla nám trošku dříve, ano, máme, unikla nám trošku dříve a bohužel se nové kapitoly dočkáme až nějak druhý týden v lednu, nicméně k té 811, která se jmenovala Roku. Byl tam podle doby Sanji, ale skoro nic se neodhalilo, co jsme chtěli, nebo já jsem čekal fakt něco trošku ještě víc. Tak ono, neodhalilo. Dorešilo se to nějaká ta část toho flashbacku, co jsme nepoznali, s tím, že nám zůstává už jeden ten samotný deň, kedy přišla Big Mom a kedy se Sanji rozhodl, že někam odjde a napísal ten dopis a tak. Čiže nám zůstává už jeden deň, čo si myslím, že by mohla být tak jedna kapitola a jít s tou Big Mom a potom bychom se mohli vidět dostat ďalej, s tím, že spoznáme nějakou mamušího a uvidíme, kam budou to mať slamáci ďalej nasmerované. No. A odhalia sa nejaké tam z toho ostrova samotnej dušiny. No, sázím akože krk na to, že vlastne ten poslední den bude celý nový ark. Ne. Dobře, rozeberme to teda nejak postupne. Barevná stránka byla epická a coolová, byla v zimě a u nás není zima, takže proto ten feeling byl takový nic moc toho, protože u nás ten snížek není. Nemáme tu ani slamakovou. Nicméně mě se teda líbila hodně, právě i protože dostávali prostor tí slamáci, kteří v té minulé právě naopak chyběli. No a ta celková kapitola, ty seš tam o něco víc spokojnější, nicméně ještě než to rozebereme, všiml jsi, že ta kresba byla tak jakože trošku zvláštní, no, zvláštní. Tak jak by byla narychlo udělána. Taká skečování, jsem měl taký dojem, že tě ťahy, čo byly nakreslené, nebyly jakoby, nebyly znovu preděné, nebyly dotáhané a byly fakt iba živá raz, to bylo preděné. Hlavně třeba u těch obličejů, ať už šlo právě o Vandu nebo tak, kolikrát jsem fakt říkal, že to je dost jako nehezky namalovaný, takže možná to fakt jako je tlačil deadline, možná právě jde tady pocítit ty svátky u těch Japonců, že opravdu jako fakt jdou úplně na dřeň, zatímco kupují někde kapříky, no oni nekupují kapříky, ale takový ty jejich blbosti na Vánoce, takže kdo ví, jak oni to mají, no, ale... Oni chodí do KFCčka na Vánoce, čo já vím, to. Každopádně jde asi vidět, že fakt jako trošku nestíhali, až to bylo dost narychlo, no, ale tak to je jenom takhle jakože ohledně té kresby. Sanji tam byl. Byl tam Sanji s tím, že teda se nám to opět vrátilo do toho prvního úplně flashbacku na Zou, kdy jsme viděli, že Sanji najednou zachránil Nami, jo, před tím ovčákem. To prvá kapitola, no. To jsme viděli, že Sanji nabehol, teda se nám ukázalo, co se stalo před tím, že skáďal vlastně od nabehol, proč tam byl nějak oddělený. No. A proč vlastně věděl, že Nami je nebezpečný, protože ho počul křičet. Tož je cool. A nicméně celá ta linka s tím Caesarem tam teďkom se řešila, protože že jo, víme už nějakou dobu, že právě tam způsobil ten Gas obrovskou pohromu a právě díky tomu naši dva oblíbení kočka a pes tehdy, no ne, oni neskapali, prostě prehráli, bylo jim ublíženo, takhle to řekneme, ještě teď to rozdýcháváme. Tak vlastně díky Caesarovi se nám teďkom řešilo, jak oni vlastně je zachrání. A to byla taky docela zajímavá otázka z minulé kapitoly. No, my jsme akože celkom šťastí, že toho Caesara tam dovedli, protože si myslím, že aj Chopper so svými znalostami by byl beznadějný s tím zjistit, že čo se tam stalo. To je pravda. A akože, a jak hlavně dať ten gaz preč, protože on by ich sice mohl nějakým způsobem vyléčit, lenže stále zostává ta věc, že ten plyn by tam zostal na tom ostrově a viac menej by se nič nezmenilo, protože by ty Minkovia nemohli vycházet z domov. Takto sme tam mali ale Cezara, zistili sme, že to je ten jeho plyn, pretože Cezar bol celý šťastný z toho, že funguje a že sa používa. Což tam pekne Chopper říkal, že by sa vôbec neměl takových vecí ako... A tebe to prišlo otravné celý ten Cezar. Mne to prišlo otravné, ja to Cezara moc nemusím celkové, i když sa mne líbí třeba, že dal ten balón a tak, ale mne si spíš, mne vadí, že tá postava mne prišla moc zajímavá, něco jak Foxy tehdy, i když Cezar má trošku väčší charizma, a vadí mne, že teď sme s ním v dalším arku a že on má tu roli nějakou tam, jo. Jako, já neříkám, třeba si mě jako později nějak získá, ale moc se mě nelíbí, že ze záporáka zase dělá takovou tu kladnou na půl trošku postavičku, která jako, ona není kladná, já vím, že ne, ale je taková, že trošku jí dává tu osobnost nějakou, jo, víc, jakože to prokresluje. A já nechci Caesara, už ho klidně by mě nevadilo, kdyby se něco s ním stalo, jako. Jo? No, mě zase otravný Kinemon, osobně. No, tak to je fight asi, ty. Mě tam zavadzá, vole. Ale Kinemon, vole, odhalí jedno z největší tajemství One Piece, vole. Proč je Naruto ve One Piece? Uvidíme. Jaký Naruto, vole? No, ninja, vole. To mi nedoplo. To ti nedoplo, no vidíš, nemáš zač. Každopádně ten Caesar mě moc nebavil, tebe jo, v pohodě. Nicméně líbila se mi ta schopnost teda, že... Roko, která odsaje ten plyn, jako jo. Líbilo se mi ten panel, kdy on tam má takhle ty ruce a prostě máš tam tu... A nasává to celé. No. To on bylo dobrý. On to nasával a nějakým způsobem ho aj neutralizoval, když je sám zložený z plynu a vie ho ovládat celý ten jeho element, takže to dává smysl. S tím, že vďaka Caesarovi zjistil on hned aj, jako je, z čeho je zložený ten protijed a netrvalo mu, než, teda z čeho je zložený jed a netrvalo mu dlho, než vyvinie protijed a mohli ho rovno začať vyrábať a zobrali pár schopných minkov, ktorí budú môcť pomôcť a zachránili celý ich tribe a im teda vylečili zranenia a vďaka tomu celý prežili, pretože tam aj bolo povedané, že ak prejde 48 hodín,
potom čo sa niekto nadýchá toho plynu alebo ten jed nabere účinky, tak už to je nevylečitelné. Přesně, takže to stihli jakože včas, bylo to super, mně se líbila i scéna, kdy Chopper říkal, že vůbec nemají čas tady jako řešit nějaké kraviny o nepřátelství a kdo je kdo proti komu, ale že je to důležité, aby právě to stihli a zachránili, což je zase pěkný pro charakter Choppera, že opravdu se nebál postavit té situaci, která tam byla v té chvíli a ukázala se to jeho charisma a ta jeho vůle, že vlastně chce všechny zachránit. Takže v tomhle ohledu taky super. Zapomněli jsme zmínit to, že vlastně Nami tam měla svůj velký highlight. Což teda jako Nami super. Nami dobré. Nami se postavila Wandě, nebo spíš ubránila se Wandě s tím, že teda nakonec ji přemohla. Wanda teda ale byla trošku jakože emočně na dně, takže proto už spíš přemohla, si myslím. A emočně na dně to je jedna věc, ale skoro bych mu dal to, že aj, jak sama samotná Nami povedala, že ten jed mal na ní účinky a není úplně v 100% stave. Ale je fajn, že Nami to vycítila a pochopila, že vlastně si na ní může dovolit a nenechala se zachránit. Od Sanjiho, alebo nevím, kdo tam Chilbruka. Jasně, celkově ta linka, kdy vlastně tam brečila a byly tam takové ty smutné scény, že jako vy jste ti nepřátelé a ona mi říkala, že ne, my nejsme. Říkám, mně se to fakt líbilo a právě i ten Chopper, který to tam potom rozvětvil. Když jsme ještě v té linky, já bych se rád přihlupol k samotnému Pedrovi, protože z začátku si pamatám, že jsme řešili, co je to, co je za zvěratko. S tím, že jsme řešili, že bude asi největší pravděpodobnost je, že bude medveď. Kvůli ušom za oblečením. Jo, vlastně. Vím, že teda z posledních, už minulé kapitole jsem to všiml a teraz těž, tam nějak se mu ty uši nějak špicatejí s tím, že se mu zvětšují ty tesáky a nějak se mu tam robí ty myšlenky. Prochází proměnou. A zrazu vyzerá, že to bude skoro nějaká mačkovita, že jenom, či to bude nějaký tiger alebo tak. Lev už asi ne, protože leva máme v podobě Siciliana. A Pekomsa. A takže to bude asi skoro nějaký jiný druh, nějaký tiger a tak. Čiže nemyslím, že to bude leopard, protože přece jen to je... Nemá ani ty skvrny tam nebyly nějak, jakože on tam byl přece ukázaný v tom panelu jednom a nevypadalo to na skvrny, jo, takže to si myslím, že ne. Čo je ale ještě zajímavé, že povedal, že Cezar ji zachránil díky jeho magii, což asi na samotné zrušení nemoc Devil Fruit nefrčí. Jedna věc, teda nevím ještě, jakým způsobem se Devil Fruit v samotném světě objavuje, ale tak asi nemá, jakým způsobem se dostat na pohybující ostrov. A je vidno, že asi nikdy nebyl ani na mori, protože v novém světě a samotném Grand Line má každý druhý ďáblovo ovoce. Hele, je to docela pochopitelný, protože právě všichni na Azou Islandu, tak oni, ty vlastně z toho tribe Minku, tak vem si, že oni mají něco, jak právě bylo ve Skypey, tak mají prostě nějaký zbraně jakoby přidaný, jo, takže... A samotní jsou aj samotní, jako dobrý bojovník. Právě, oni sami jsou ti warrioři, takže tam jako to logicky fakt jako chápu, že oni neznají, nebo neví, co ten Devil Fruit, proto to Magic se tam jakoby... Ale oni... tak ma napadá, že k ním on těžce sam nevěděl, že o čem jeho ovoce, těž to byla magie. To je pravda, no, to je pravda. Což vlastně ale, že jo, on bude blízko, jeho ostrov, jako, no, jako samozřejmě, Zushina furt chodí, ale jde o to, že vlastně Wano a takhle má být už blízoučko někde, nebo nemá to být prostě někde úplně na druhé mapě, na druhé straně mapy, tak... Ale druhá věc je, že Wano není asimilované World Governmentu. Není vůbec ovplyvňované a možno se vysloveně drží na svém ostrově a stráží si svoje soukromí a vůbec nezasahuje nějak do nějakých dalších věcí. Aby jsme uzavřeli ten panel vlastně té záchrany, já musím říct, že docela mě emočně pěkně působily ty dvě dvojstránky bez slov, kdy opravdu jsme viděli, jak se léčí a tak. Neko tam byl opravdu jakože v tom hrozném stavu, teda už spal, protože že přišel den a tak. Musím ale říct, že jako fakt tom, já mám tyhle panely hrozně rád, opravdu má i jakože to prodloužení těma černýma jakoby čárama a celkově ty sleduješ, jak vlastně bez těch slov ten příběh ti odvypráví během pár panelů. On člověk má z toho pocit, že je pozerá film někdy, keď vidí, jak se to hýbe a co se tam děje a pochopí to hněď. Určitě. Čiže velmi jakože... Minimálně bylo pěkně urobené rozložené panel, když to nebylo pěkně nakreslené. Ten příběh nám teda se v té chvíli skončil a pak jsme tam měli ta vysvětlení kolem Wandy, protože my jsme to řešili vlastně, jak to, že Wanda nespí, když teda jako tam máme tu den a noc. A bylo to teda vyřešeno naštěstí, což je super, že Oda nás poslouchá a říká, jo, teď to kluku musím vysvětlit. Takže díky Odo, vysvětlil znám, že vlastně Wanda je výjimka spolu s dalšíma, patří tam i ta karotka. Karotka, no. A jak se to teda přesně, jak se to jmenovalo? Ten ještě jich... vím, že Margarita to přeložil jako Ruler's Bird. Jo, takže... Nějaký ty vtáčkovia. A oni, jakože celkom to dává smysl, protože jak z těch prožveků předtím, keď samotný Jack zautočil na Zushinu a nabehl tam tedy Nekomauši, tak povedal, že o všetkom vie. No já jsem tedy, a jak že o tom vie, že oni nějak se tam prostě vystředali a nic se tam nebylo vidno, že by se nějak stredli s tým Inuashim a ani by se nemohli stretnout, protože jak bylo povedané, že by si šli po krku. Takže od toho títo, ktorí moc nenaspia a informují toho druhého, co se stalo a co je potřebné asi spravit. To je taky hodně super, jakože to se mi hodně líbí. To se mi hodně líbí. Ale dozvěděli jsme se i to, že jak samotní oni všetci zaspávají a společně so svým vládcom, tak ani oni nemůžou ani keby chceli prechádzať z jedného královstva do druhého. Vyzerá to, že oni sa nejak navzájom akože respektujú, ale zároveň s sebou nevychádzajú.
Je to moc pěkný, zase úplně vidím, že Uda se snaží tady do toho Alku jakože trošku zazdát nějaký to své poselství, jo, vy opravdu máš ty dva znepřátelené národy, ale přitom spolu jako kooperují, spolupracují, takže opět tam jde vidět trošku ta hlubší myšlenka, a tohle se mi taky jakože hodně líbí celkově, když už je to ten pes a kočka, že jo, což logicky se nemají v lásce. Ale jak vidíš ve virálních videí, i oni se občas mají v lásce, takže je pěkný, že i tady asi nějaká jakoby... Myslím si, že tady právě to přátelství jakože nakonec zvítězí, jo, jakože ve výsledku, že nebudou takhle úplně rozdělení. Možná tím, že to je Skarpia, jak jsem říkal. Jasný. Nicméně bylo tam ještě moc zajímavý vidět reakci Luffyho na samotného Jacka, kdy fakt si vyslechl ten příběh celkově. Ještě ani neví, v jakém stavu je vlastně Neko, a mám pocit, že ani neviděl, že je bez nohy Inuyashi. Protože on tam furt má tu deku přes sebe, že jo. Vanda mu to asi neřekla, že? A pak jsem spatřila na křížích, vole, dva ty, usekla noha, usekla ruka. Těžko povědět, jak to vyrozprával, ale tak asi si to nevšiml, no. Ale zase na něm sedí, tak možno děláš ověc, že má haky a mohl by to vycítit. Myslíš, že až tak Luffy přemýšlí? Každopádně ta reakce se mě hrozně líbila, kdy opravdu zase řekl něco ve smyslu, že jako Jack je fakt strašná svině a chce mu nakopat prdel. Luffy, prosím tě, nestačí mu nakopat prdel, zabijte ho hajzla. A ještě předtím odrezá všechny končetiny. Všechny končetiny, a hlavně tu trapnou čupřinu. A potom má ještě promění na mamuta a odrezá mu aj chobot a chvost. Jo, a pak bych to prodal pytlákům a bylo by. Takže v tomhle hledu super, i když ty máš predikci, že ho zabije Zoro, takže uvidíme, kdo má pravdu. Sanjiho rok. Mimo to teda jsme se dozvěděli i ten závěr s tím Sanjim. Zjistili jsme ten poslední den teda, že opravdu... Nám chýba teda poslední den. Jasně, chybí nám ten poslední den a zjistili jsme, že teda Sanjim zanechal, potvrdilo se teda znovu, že zanechal ten dopis a prostě hraje v tom roli Big Mom. A prostě... Je trošku trápné, že když Brook hlásil toho, že jdu na to zoo, že jich zachytili, ale zase možno to je nějak vysvětlené tým pekomcom, že přece jen je to zvěra a asi má lepší sluch. Navíc je to jeho domov, jak jsme zjistili, takže třeba něco... No a to je ale vysvětlení iba proto, že to je vysvětlení toho, že jak našli samotné zoo. Není to vysvětlení toho, že proč ho věděli, že jdu na zoo. To je pravda, No, každopádně teda jsme zjistili, že Big Mom právě připlula ten poslední den právě taky k Zušině a pak se něco stalo. To se dozvíme, doufám. Takže příští... bychom podal, že připlula asi skoro loď Big Mom, bez Big Mom, protože Pekon to přece jen hlásil muši. Jo, jasně, no, že prostě zahlásíme Big Mom, že jsme na místě. No. Takhle, spousta lidí už jakože dělá ty teorie a jak jejich závěry s tím, že teda opravdu Sanji bude vařit pro Big Mom nebo něco takového podobného. Furt jako nejsem přesvědčený ještě, co by to mohlo být, když fakt vzal Caesara, šel s ním pryč, předpokládáme, protože Caesar a Sanji jsou jediní, co chybí s tím, s Momonosuke, který se vlastně schovával, ne? Ten se jenom schovával. To taky nemáme furt ještě jakoby úplně... Tady je vysvětlené, že o nich nechce vidět, že se zamkol v nějaké místnosti. No, i jelikož hledají samuraje a tady tak možná ví, že ta spojitost, že mluví o jeho kamarádovi, asi, jo? Asi, no, nevím. No. Ale on je celkově taky divný. Je divný, mohl by umřít. Každopádně Sanji nám odešel s Caesarem a jako Big Mom je asi to jediný, co nás teď tam jako napadá, protože je to loď, díky které se mohl dostat pryč. No, jako to jsem chtěl, že možno si Caesar je zobral kvůli tomu, že přece jen Big Mom išla hlavně kvůli poslám Caesarovi, protože ho chcela dostat. A možno si Caesar právě zobral kvůli tomu, aby věděl s ním nějak utěct, že mohl být nějaký baroník nebo nějaký prostředok, kterým s ním utěkl. Než potom by tam zase nehrál asi to, že mal čas písat nějaký dopis. To si myslím, že jakože tohle detail, které spíš jenom byl udělané pro tu dramatičnost, že opravdu jak třeba odcházeli, tak to stačilo v rychlosti nějak napsat a hodit to někam, chápeš? To zase bych jako úplně, to si myslím, že vyloženě udělané proto, aby my jsme ten dopis si potom jakoby třeba přečetli v nějaké další kapitole a zjistili, že to by se dalo zbytečně. No, určitě. To si myslím, že spíš pro ten příběh ten dopis důležitý. Každopádně na chyba už byl jeden den a očekávám, že další kapitole bude jeden den dovysvětlený. No, musíme doufat, protože by to fakt uštělo. Ještě přidám Big Mom loď, když jste si pozreli zozadu. Tak mě celkem pobavilo to, že nad kormidlom jsou tam dva velké hamburgery a je ještě zajímavé, že jakže tam tě stožare, tak jeden ten úplně napravo je zlomený, jak si to někdo všiml. Nenapadá mi nic, žádná spojitost. No to bylo, jak utíkali z lodí Slováci. No, no možná nějak zautočili vtedy, když tam Sanji odkopával tě gule z Cezara a tak. A... Dokonce to tam možná i v nějakém panelu bylo. A možno je to celé, možno to je celé z jedla a prostě to zjedlí čas. To je dost možný, no. My jsme zapomněli ještě na jednu podstatnou věc a to tu, že vlastně mimo to, že příští kapitole je naděj, že aspoň polovina bude zabraná tím jedním dněm, tím flashbackem posledním, o Sanjim, tak by teoreticky druhá část, jak to teď bývá každou kapitolu, mohla být právě o Nekomušim, který vlastně bude naštívený Luffyho partou. A my ho poprvé teda uvidíme po tom, co se mu stalo. Takže jsem dost zvědavý. A já se velmi těším na ně, fakt. Mi přijde velmi zajímavá postava a jsem zvědavý hlavně na to, co má povedat, co chce povedat a co napově. A taky jsme se shodli, my jsme to ve videu neřešili, že vlastně jak Neko, tak Inuyashi by logicky mohli být asi členové revolucionářské armády, mohli by být jedni z těch jakoby top velitelů, komandérů, jak se jim říká.
a bude to určitě zajímavý potom sledovat, proč teda i si opravdu jsou důležití právě pro tohle své postavení skrz ty polyglyfy a tak, a jak se to vlastně si s Dragonem potom vymrví. Ale já na to sázím, že fakt ta revolucionářská armáda bude, protože úplně to k tomu svádí, jsou to warrioři, jo, takhle. Jo, protože... ale zase, jaký mají oni důvod, jako změní nějak. Ale dívej, pokud je válka, válka celého toho světa, toho New Worldu, tak přece se to bude týkat i jich. Takže se musí zapojit, aby jakoby... Nebude, ale poslední tisíc rokov se ho nic netýkalo, ani Void Century se jim netýkalo. Skoro bych povedal to, že tam bylo povedané, že oni se pravili nějakou dobu spolu na mori, a tak uviděli nějaké, alebo možná... Objevili One Piece a pak se znepřátelili. Ne, možná tam bude skoro nějaký důvod, ale jako... Ale já si myslím, že... samotný nemají důvod. Inuraši se připojí, protože má Shanksu v klobouk Luffy. A Shanks pro něho něco znamená. A znamená už pro něho i Luffy samotný. No právě. Navi, to je ono, máš prostě, jo, zase. Má, prostě oni jim to dluží, dejme tomu trošku, jo, takže... Já všem ty vizí. Představ si, já prostě Zushina, vole, vezme nohy na ramena a bude utíkat do války, vole. Určitě, Luffy. To jsme říkali, ne, že by to byl perfektní tanker, prostě stříkalo by to vodu a mezi tím by kočky na vrchu skákaly dolů na lodě a ty vole, bylo tak epický, Throne Wars. Takže tak, no. Já příští kapitolu opravdu očekávám polovinu flashbacku a polovinu toho. Čekám, že ještě Sanji sám úplně nevysvětlí, co za tím stálo. Mám půlku právě návštěvy Neko, takže uvidíme. Další kapitola bude v polce januára, polka ledna. Takže máme si na čo počkat. S tím hodnocením já bych byl tak jakože skromný nějak u té sedmičky, jako nějak extra mě to nahyplo, ale je pravda, že se... Jakože ne, nic mě tam takhle jako nevadilo, kromě Cizra, jo. Spíš mě, víš co, to je takový to, že prostě furt každou kapitolu čekáš nějak něco prostě úplně, jo, co to rozhodne. Dalšího. No přesně, a furt to One Piece prostě se tak pomalu posunujeme, ale určitě kapitola byla zajímavější skrz ten vývoj děje, protože přeci jen se tam něco stalo a zaslouží si to minimálně sedmičku. Ale samozřejmě se těším na Sanjiho rok, takže... Pro mě bylo super, že jsme se posunuli ďalej, posunuli jsme se v tom flashbacku, už nám dostává iba jeden deň. Posunuli jsme se v tom, že tam bude, že v tomto arku bude hrať asi úlohu, alebo teda asi rozhodně Big Mom, protože se tam znovu objavuje. A počul jsem i to, že jsme se posunuli na Zushine, že už odcházíme od Inuarashi a jdeme k nějakou Maushin. Přesně tak. Tak, potenciálně nový kůl postavy přijdu. Takže klidně s nima po. Dobře, tak jo, tak to je od nás vše, dejte samozřejmě do komentů vědět, jak se kapitola líbila vám, po případě tohle video, jestli jsme něco zapomněli či nezapomněli, a budeme se těšit teda asi za ty dva týdny cca u další kapitoly fucking One Piece se Sanjiho rokem. Už se teda těšíme. A pozor, www.aimzone.cz. To je důležité. Mějte se, čau.